takže další den a dneska jdu na nádro se podívat. Chtěl bych říct nějaký doplňující informace. Vlastně dneska jdu na nádro a pak půjdu pracovat jako čišník do pracovního tábora, což může být zajímavý. Ale co jsem chtěl říct, že chtěl jsem si sem vzít kratom, tak jsem si ho dal normálně do baťohu, do příručního zavazadla a v letišti to vůbec neřešili, takže jako ve Španělsku je legální, stejně tak jako v Čechách, takže do Španělska je to úplně v pohodě. Jo, další věc, že katalánsky se tady už tak prej nemluví, hlavně tady v Barceloně. Možná někde na vesnici se mluví víc, tady se mluví spíš španělsky, jo. Což je celkem pochopitelný. Chtěl bych říct, že když jedete takhle pracovat, tak je lepší nejezdit s tou agenturou CzechAS, podle mě teda. Protože tam má letáčky všude, na každé škole. Takže o ní ví každej. A o těch ostatních agenturách tak nikdo neví. Takže tím pádem oni si pak můžou říct vysoké ceny za to, že v podstatě píšou vám maily a to je tak nějak všechno. A možná, že vás spojí s nějakou prací. Ale jako co jsem se díval, ty čeká za to chtěli 10 000 a to je celkem dost. Tak jsem zkusil si najít práci normálně jako přes nějaký inzeráty tady. Problém je ten, že oni chtěli trvalý bydliště tady. A tady trvalý bydliště není, takže jsem musel zvolit variantu s agenturou. Tak jsem našel, jmenuje se to Profistav nebo tak něco. Je to slovenská agentura. Tím nechci říct, že to doporučuji, ale nakonec jsem to vzal a tam jsem platil jen 6 000. A měl bych dostat daleko víc peněz než s tou CzechAS, která je prostě web podle mě. Ale tady ta Profistav, to je o něco menší web aspoň. A co jsem se díval, tak ty CzechAS tak ještě berou peníze třeba lidem z vejplaty. Tady by mi neměli brát teoreticky nic, doufám aspoň. A mám tam jídlo zadarmo a takovýhle věci. A navíc je podle mě důležitý se naučit ten jazyk, protože když někam jedu, tak jako nejsou zvědaví na nějakou angličtinu, nebo abych tady jako s nima se bavil s Google překladačem. Takže aspoň ta španělština tady ve Španělsku, že jo, nebo ideálně katalánština, ale když tím tady v Barceloně lidi moc nemluví, tak stačí asi ta španělština nakonec. Jediný v hostelech, tam jsem si všiml, že lidi radši mluví anglicky. I v té recepci jsou podle mě rádi, když se můžou procvičit angličtinu. Tady přede mnou je vlakáč teďka, takže tam zajdu, koupím si někde lístek a pojedu na vlak. No, pojedu vlakem do toho města, kam mám jet. Uvidíme, jaký jsou vlaky. No, prej jsem slyšel, že tady jsou vlaky překlimatizovaný. Ale tak to nějak vydržím, no, hodinu. A tak to v Čechách taky, že jo? Hlavně v noci. Takhle to tady vypadá, aspoň tady můžu uplatnit tu šňůrku, co jsem si přidělal k telefonu. Takže takhle to tady vypadá. Musím čekat na národní vlak, protože na ostatní jsem si vykoupil lístek. A pak tím pojedu do té práce. Tak jo, tady to je město Cambrils. To je blízko toho, blízko Barcelony. Už mi poslali, s kým budu pracovat, viděl jsem jména lidí, s kým budu pracovat a vypadá to na ukrajinsko-československou kolonii zaměstnanců, co tam se mnou bude pracovat. Takže to bude taková klasika. Takže předpokládám hodně Čechů, prostě Ukrajinců a Slováků.
Takže to bude podobný jak na kolej. O čem jsem vlastně ještě nemluvil, že jsem byl na tom pracovním pohovoru ještě v tom v Čechách, kvůli tomu, kvůli té pozvánce, že, co mi dali, že prostě tak jsem tam byl hodinu, povídal jsem si s nima, oni se furt smáli a pak jsem řekl, že se ozvu a pak jsem odešel, ale myslím si, že to dělat nebudu, přece lepší být, já nevím, čišník nebo youtuber, než dělat finančního poradce. Nevím, no, nemám to moc. Třeba v 3 roky zpátky jsem si říkal, že bych chtěl být finanční poradce, ale teď mě to úplně přešlo. A jdu teďka na autobus, který dojede přímo do toho pracovního tábora nebo pracovního resortu. Tak jenom to jsem chtěl. Je to tady pěkný, jako čistý, málo lidí, samý cizinci, jako nešpanělé, tím myslím. A pokud je o to, jestli mám nějaký obavy, tak možná trošku, jestli mě vezmou mezi sebe. Jestli, i když, jako když nevezmou, tak jestli mi to půjde, no. Čišníka jsem nikdy nedělal, byl jsem mekáč a to je tak všechno. Takže si to tady natočím prostě. Budou tady cikády, podle mě. Šepara. Takhle to tady vypadá. Stalo se docela dost věcí za tu dobu, co jsem nenatáčel. Vlastně jsem čekal na autobus, potřeboval jsem peníze. Tak jsem potkal nějaký 2 Angličanky a řekl jsem jim, jestli mi nedají drobný, že jim to pošlu na Revolt. Tak mi dali to. Dali mi 10 euro. A nechtěli to poslat zpátky. A pak jsem potkal nějaký 2 starý pány, jestli mi... A těch jsem se ptal na autobus, tak řekli, že to jede za 15 minut. Ale opravdu to jelo až za 2 hodiny, tak jsem čekal 2 hodiny a pak jsem vyjel. Takže takhle to tady nějak vypadá. Dostal jsem mapu k pokladu. Tady budu pracovat. Mám asi obráceně, nebo nevím. Čechů tady bude určitě dost. To bych se nebal. Ale dostal jsem radu od těch 2 pánů, o kterých jsem mluvil, že když chcete pracovat, tak prej tady kousek je nějaká Casablanca se to jmenuje, nějaká restaurace, a že normálně tam stačí přijít, říct, že chcete pracovat a prostě začít pracovat. Že oni celkem berou, takže příště bych se jednoduše vysral na nějaký tady ty, jak se to jmenuje, ty organizace, které zprostředkovávají tu práci. Teď jsem zapomněl konkrétně, jak se to jmenuje. No to je jedno, víte, co myslím, ten prostav, jak jsem o tom mluvil. Agentury, prostě vysral bych se na ty agentury příště, i když tady se to zdá být celkem pěkné, ale prostě bych někam přišel do kempu místo toho a šel bych prostě pracovat, no. Pokud chcete pracovat ve Španělsku, to mi říkali i ty seniorové, že prostě pokud hledáte místo, kde pracovat ve Španělsku, tak vám jedno řeknu, kde mi říkali ty lidi, ty 2 pánové. Je to Miami Playa, se to jmenuje. Je to kousek od tohohle města, od Tarragony. Miami Playa. Tam je prej nějaká Casablanca nebo něco. A tam, že když přijdete a řeknete, že chcete pracovat a umíte aspoň něco, řekl bych, že aspoň mluvit trochu, tak vás normálně zaměstnají, no. A že se tam prej pracuje tvrdě, ale kdo, že pak jako vám zaplatí, no. Takhle vypadá žrádlo. Je to nějaká chobotnice nebo něco. S hranolkem, ale je to zadarmo, je to celkem se to dá, když má člověk hlad. No tak jsem se ubytoval tady. Tady je takový pokoj. Tady budu bydlet s nějakým Čechem.
Je to tak něco, na co jsem jako zvyklý běžně ze života. Tak jinak chobotnici jsem sežral. Mělo to takovou jako příchuť jídelny. Ale tím, že to byla chobotnice, no tak to bylo celkem... Nebo tím, že jsem jet na posed 10 ráno, tak to celkem šlo, ne. Takže tak. A teď asi budu zkusit se koupat nebo něco.